Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Vyčistit si alespoň dvakrát denně zuby je jeden ze základních hygienických návyků. No jo, ale nejde jen o to, jak často čistíte, ale dost možná především o to, jak čistíte. Jste si jistí, že víte, jak na to? Ne? Pak tu pro vás dnes mám pomocníky, kteří vám pomohou vyčistit si zuby tak, jak byste to sami nikdy nezvládli. Elektrické sonické zubní kartáčky od Senkoru. SOC4210BL je tato modrozlatá varianta a SOC4211GD zlatobílá. Barva je věc subjektivní volby. Každopádně, ať už si vyberete kteroukoliv, budou vaše zuby a dásně v těch nejlepších rukou. V balení kartáčků najdete samotné tělo, které obstarává pohon a ovládání kartáčku, a pak dvě čistící hlavice. Dále je tu stylová sklenička s indukčním nabíjením a nakonec cestovní pouzdro osazené UV lampou pro dezinfekci vašeho kartáčku. Kartáček využívá vysokofrekvenční, tedy takzvaně sonický stíravý pohyb a čistí rychlostí až 40 000 stěrů za minutu. No a sami uznejte, že to ručně opravdu nezvládnete. Sonická technologie je vhodná i pro lidi s rovnátky, s citlivými zuby, korunkami, fazetami i zubní náhradou. Funguje na principu vysokofrekvenčního stíravého pohybu nahoru a dolů, kdy se naruší povlak na zubech a jemně se stírá. Čištění probíhá pod úhlem 45 stupňů, kdy zvolna posunujete hlavici po celé délce zubů. Ve výsledku je tak čištění mnohem důkladnější, než když použijete běžný kartáček. Díky praktické Quad Pacer technologii je čištění zubů efektivní, pohodlné a mnohem důkladnější než s obyčejným kartáčkem. A co to znamená? Inteligentní časovač místo vás hlídá tu správnou délku čištění zubů. Celkově zuby čistíte 2 minuty, což je čas, který doporučují odborníci. A ty jsou pak rozděleny na 4 části po 30 vteřinách. Na 4 části si můžete rozdělit i zuby. Vpravo nahoře a dole, vlevo nahoře a dole. Každé jednotlivé části úst se tedy pečlivě věnujete stejnou a správnou dobu. Při čištění zubů můžete vybírat ze 4 čistících nebo regeneračních programů. Rozsvícená LED kontrolka u konkrétního režimu vám usnadní orientaci v tom, který program jste zvolili. Pro každodenní a běžné čištění využijte režim Clean. Pokud máte zvýšenou citlivost zubů, odhalené krčky nebo třeba paradontózu, doporučujeme zvolit program Soft. Projemnou pulzační masáž vašich dásní se hodí volba masáž a pro postupné bělení zubů je pak ideální program White. Jak už bylo řečeno, ve výbavě kartáčku Senkor najdete elegantní nabíjecí skleničku. Využijete ji jak pro odkládání kartáčku, tak a to hlavně k indukčnímu bezdrátovému nabíjení. Prostě kartáček dáte do skleničky, která je připojená k nabíjecímu adaptéru a nabíjíte. Povrch kartáčku i stojánku pod skleničkou je vodotěsný podle normy IPX7. Nabíjení je tedy nejen pohodlné, ale i bezpečné. Další vychytávkou kartáčku je kompaktní cestovní pouzdro, které kartáček v případě potřeby i dobíjí. Oceníte v něm zabudovanou UV lampu pro dokonalou dezinfekci čistících hlavic. Pouzdro se skvěle hodí na cestování, je skladné a vejde se do něj kartáček se 2 hlavicemi, nebo kartáček s 1 hlavicí a malou zubní pastou. Pokud budete potřebovat náhradní hlavice, můžete sáhnout i po typu Premium nebo Whitening. Premium jsou určeny pro každodenní používání, mají vlákna umístěná do speciálních svazků a tvaru písmena dvojité V. Zuby čistíte mnohem efektivněji než s běžnými hlavicemi a navíc čistíte 2 zuby souběžně. Čištění je rychlé, důkladné a s okamžitým perfektním výsledkem. Výměnou hlavici Whitening oceníte v případě, že máte citlivější zuby a dásně. Čištění s touto hlavicí je velmi jemné a šetrné díky měkčím vláknům kartáčku. V případě pravidelného používání docílíte zdravých a viditelně bělejších zubů.
A nakonec dodám ještě jednu skvělou vlastnost. Na jedno nabití vydrží kartáček fungovat až 100 minut. Jinak řečeno, vyčistíte si s ním 50x zuby, než ho vybijete. Tedy pokud ho sem tam odložíte do nabíjecí skleničky, tak ho nevybijete nikdy v životě. Tak na co ještě čekáte? Tohle jsou elektrické zubní kartáčky, které jste hledali. Senkor, 50 let inovací.